Mm, a budeš tak že nikdy nepojede s žádnou jinou na dovolenou. <laughs> Je to tak seré. No nic, ta dovolená letní, až tam bude ta fotka s tou snídaní v tom bazénu, s těma výhledama, ty vole, na moře, na oceány, tak tam označuju Veroniku. Jenom proto, aby ji už definitivně přepnulo a až se vrátím, tak to bude ty vole nejvíc spicy reakce.